Počkej, co? I just wanna leave. Please. I just wanna leave? Už tam je? Neskoči. Zdravíčko, tady se ptáte, vítám tě zpátky u Let's Playnaru SCP Containment Breach. Co je? Přijde něco divného? Nic divného nevidím. Co je dneska v plánu? Díval jsem se na nějaké speedruny před natáčením tohohle videa a už vím, co mám dělat. Už vím, jak mám dál postupovat a naplnily se moje obavy. My jsme tady úplně špatně, my vůbec nemusíme projít okolo tyhle potvory a dobře, už je to trapný. Já to odkryju. Stala se mi nehoda, škrabl mě drát, normálně tady mám takhle dva škrabance a zrovna na takhle debilním místě. Proč to musí být zrovna obličej? No ale pořád lepší pusa, než aby to bylo oko, jasný. No jest, tak mám prostě škrabanec, já doufám, že to nebude zase tak vadit. Já jsem to zkoušel trošku zamaskovat, ale jakmile na to něco nanesu, tak to začne pálit. Takže musím to nechat takhle. Dobře, co tady musíme udělat? Od minulého videa... Nebo takhle. Hezky postupně. Tohleto má být původně čtvrtý díl. Tohleto video jsem měl natáčet jako čtvrtý a předtím mělo být ještě jedno video. Nicméně to předchozí video nevíde, nebo nevíde oficiálně, protože v tom videu jsem v podstatě nic neudělal, zmateně jsem běhal tam a zpátky a nikam jsem se nedostal. Neudělal jsem vůbec žádný progres, nakonec jsem to vzdal asi po 30 minutách a tak to budete mít dole pod tím videem jako takový bonus, jo? Pokud chcete vidět třetí díl, běžte dolů do popisku a rozklikněte si to. Myslím si, že se budete bavit. Pokud máte rádi zmatky youtuberů, určitě se na to mrkněte. I přesto, že nejsem youtuber. Takže co tady musíme udělat? Plán je takový, že se vrátíme zpátky do té původní lokace, kde jsme začínali, získáme nějaká další SCP a potom vstoupíme do této lokace jiným vchodem. Protože díval jsem se i, jakým způsobem se generují tyhle ty koridory a je to ve vrstvách. Prostě máte tu první část, druhou část, třetí část a mezi tím jsou dva checkpointy. A těch checkpointů může být hned několik. Jinak důvod, proč nebudeme obcházet tuhletu potvoru, je ten, že my prostě, ať už uděláme cokoliv v tom kontajneru, tak prostě se nedostaneme dál. To zabezpečení, jak je na druhé straně, je tam kvůli tomu, že uniká ten zombie virus. My ten poklop musíme manuálně uzavřít. A k tomu potřebujeme tu kartu 4. Ne kartu 4, k tomu potřebujeme kartu 5. A tu získáme v kontajneru z SCP-106. Takže jdeme na to. Vracíme se tady zpátky. A já doufám, že nás hned na začátku nezabije betoniak. To by byla pěkně trapná smrt. Jinak jsem se dozvěděl ještě jednu zajímavost. Jak jsme v tom stroji umístili tu navigaci a tu masku, tak my jsme tam společně s tím mohli umístit ještě karty s levelem 1. A s trochou štěstí by nám padla karta, která by odemkla úplně všechny dveře v této lokaci. Což by bylo naprosto super, ok, na to jsem zapomenul. Ok, tebe obejdu. Jinak, mezi tím, co jsem rozdal internetem, tak jsem si všiml, že se docela dost sexualizuje i ta SCP-049. Takže, do prdele. Doufám, že tady nebudu mít časem takový románek, jako měl třeba Gogo se Špekem z Outlastu. Špeky, už jsi mi chýbal. Ty vždycky veš prýst nejlepší okamžik. Protože to by bylo poměrně zvracený. A nebudu lhát, čím více toho vidím z SCP-049, tím větší projevuju zájem. Dobře, jsme na druhé straně. Já se to pro jistotu uložím. Budu se to ukládat. Kam dál, jo. Otevřít. Tady je po mně ta lékárnička. A musíme dolů. Projdeme tudy. Tam nic není. Ještě dolů. A jsme zpátky, výborně. To zatevřu. Zavře se to samo. Tak. A jsme zpátky. Masku na chvilku můžu sundat. Prosím taky. Tak. A co? Hezky v klidu. To, co teďka chci najít, jsou ty 3D brýle a ten modrý klíč. Tak jdeme hledat. Ne! Skurvený beton, nic takového. Nebych se díval na tu navigaci. K čemu ji mám? Děláš si se mě kurva prdel?
tady ta 049. Jak je možný, že se tak rychle přesouvá tam, kde jsem? Jak je možný, že vůbec ví, kde jsem? Takhle. Tybe to nějako jeden skurvený, já tě nenávidím. Jinak, ještě jedna taková zajímavost. Jsem strašně rád teďka, že jsem minule... Jo, dobrý. Jsem strašně rád, že jsem minule nenašel, nebo že jsem minule nesebral ty brýle s nočním viděním. Protože pokud jsem to pochopil správně, tak vy jakmile ty brýle seberete, tak po vás začnou jít další potvory. A to opravdu nechci. Ty vole, vemte si, že máme za prdelí 106, máme za prdelí 173, máme za prdelí 049. A teďka by ponašlo ještě něco dalšího. Jako ty vole, v žádném případě. V žádném případě. Dneska chci udělat velký progres. Dneska chci získat... Dneska se prostě chci dostat do toho kontejneru, k tomu SCP 106. A potom se dostat konečně do té další lokace. Tak fajn. A ty brýle, pokud se nemýlím, máme tady. Zabezpečení? Pohodě. Yes! Tak jo. Save game. Nebo... Ne, nebudeme se to saveovat. On nás to akorát hodí zpátky. Sunám masku. Sunám... prsten. Vezmeme kartu. A jsme tam. Tak jo. Tohle bude sranda. Nebo nebude, protože já nemám volné místo. Kapky jsou k ničemu. Co je to? Jo, proč mám tohle u sebe, to taky nepotřebuju. Tak... Co to je? Navigace nic neukazuje, co to tady bliká! What the fuck, to je děsivý jak debil. Máme brýle. Nasadíme se je. Oh! Ahoj, vypadáš trošku jinak, než jsem si... To nejsou ty potvory, takhle to nemělo vypadat. Co to je za pavouka? OK, co mi uděláš? Oh! Jo, prostě mi začneš ubližovat. Tak jo, já chvilku s těma brýlema půjdu a vidíme, kam se dostaneme. Jo, takhle. Já už jsem se je sundal. A je zpátky. Ale někde všude se budou objevovat. Do prdele. To jsem nechtěl. Ale kovy si teďka máme. A další bestie už tady nejsou? Máme tady akorát 049. Tak a to nemělo vypadat, tohoto SCPčko. Vývojáři, jak jste to udělali? Tady měl být prostě nějaký... Wow! Úžasný. Úžasný. Zachraňte mě! Jdu za svými kamarády. Dobrda. Nedostaneš mě. Jdeš pořád za mnou? No jistě. Open. Tak jo, rychle zpátky. Pomocte mi! Mí kamarádi! Já jsem čurák. Tak je loupím. Takhle to nemělo vypadat! Co tohle bylo za bloby? Tak tohle bylo teda pěkný zklamání. Tak teď jsem měl úsíku, že normálně se mi zježily chlupy. Tak fajn. Hele, to je ono. Otevři to. Otevři to! Tak jo, nepamatuju se přesně číslo toho SCPčka, tak doufám, že to nejdu správně. A jsem se 60? Nemám věci. A teda nemám místo. Vem to. Ano, blue key. Já se podleju! A proč je pořád ta hudba? Dost? Jo, přestaňte s tou hudbou. Že by?
pořád. Tak. To jsem se trkal nikde. To do chvíle. Safe? Safe game? Tak, jdeme dál. A ta hudba už by mohla přestat. No, to je, no tak prostě... Nic se neděje. Oh, a je vlastně. Pamatuju si. Ne! No! Ani hovno. Proto jsem nechtěl. Otevři. A už dost tou hudbou. Ta hudba je nepříjemná. Přestaň. Už dost. Mrknout. Super. Další exit. Teda, další chod. Tak klik. Jdeme dovnitř. Lin jenom. OK. Dobře, stop. Tady si to savneme. A já jdu do menu. Doufám, že ta hudba se obnoví. A dobrý, kamera pořád jede. A hudba přestala, super. Co tady máme? Tady generátor. A teda elektrický napájení. A v blízkosti je 96. To si děláš, kozy! Kde se tady vzala? Hej, přes ty dveře neprojde. To je speciální zabezpečení, přes to neprojdeš. Otevři to. Žbe to nějak skurvený. Pojde po nás? To bude velmi nechutný jumpscare. A nepotřeboval ani kartu! Jak to, že on projde a já ne? Load game. Jo, 914, to je to SCP. To je ten stroj. Jinak, koukal jsem, že když to špatně nastavíte, tak z toho můžou běhnout fakt divné stvůry. Tak fajn. No. A teď tady není. Já mám další napájení. No way! No way! No way! To je ono! And this room, to by mělo být ono! Počkej. Počkej to... To se vygeneroval nějak divně, ne? Z 96, už jsem spomnul. A to zavřu. WTF, tady jsme měli co udělat? Jsem se měli dát kartu a projít dál? Však to je ono? Počkej, tady něco je. Ach jo, co vyhodím? Kapky do očí nepotřebuji. Vem to. Vem to! Tak jo. Jo, je to ono. Tyva, to nepřečtu, nejenom, že je to anglická, ještě je to psace! V tom videu, který jsem viděl, přišel jsem. Něco aktivoval a potom vedle v té místnosti už byl ten kontejner. Nebo to bude tady? Počkej, tady jsou nějaký slepý rumky. Tady jsou nějaký... What the fuck, kdo se tady rozhodl hrát jazz? A hele, to jsme ještě neviděli, není to to, co potřebujeme. Ale stejně je to hustý. Myslím si, že to bude ta místnost napravo, jak je tady ten čtverec. Tak jo, já si sundám masku. Dávám kartu a prohlídneme si tohoto SCPčko. Tak. O, schodíš až dolů. Tak jdeme dovnitř. Kde? Co to? Proč mě to táhlo k té obrazovce? Mám to zmáčknout? Počkej, já se ještě... Co je? Oh, ne, ne, ne. V klidu, to, ne. Fuck you, fuck you, fuck you. Já rychle seberu ten dokument a...
Jdeme pryč. Exit. Ne, to nechci. Ten papír chci. Tak, přečtěte si to. Zase vám sem hodím zkrácenou verzi. Tohle vzít můžu? Tohle vzít nemůžu, to už je. Počkej, já to zkusím. Kurva, pusti. Já to chci aktivovat, já chci vidět, co se stane. Pusti. Ne. Do prdele. Dobrý. Nebo, ne? Něco jsem mačkal, nevím, jestli to bylo ono. Nech to už. Zastaň. No to je jenom, doufám, že jsem něco udělal. Tak fajn, jdeme po schodišti dolů, jdeme se podívat na tu rakev, tam bude nějaký vampír. A studia Poison Games. A tady není Poison Games, a studia developer. Ahoj. Jdi do prdele. Ne, sem nemůžeš. Tak na tohle děsaru. Takže uzavřít to... Proč jsem tady? Já jsem si to neuložil, já debil. No to je nož. Teď se tady nestihl spawnout. Yes. Dobře, počkej. To je ono, ne? To je ta kartička. Vem to. Vem kačátko. Hezký. To si chci vzít do kapsy, bude mi to hrát. U domu, u dveří. Už jsem vám říkal, že mi ta hra strašně moc chyběla. Dobře, tak já tě obejdu. Počkej, ale tam dole ještě co je? Tam dole ještě něco je? Další průchod, super. No dajme, tak ho vezmeme. Prosím. Jo, mimochodem, když jsem se díval na ty videa, tak tam nebyly ani žádný kódy nebo něco dalšího. Kde tohoto mám zjistit? Zvláštní. Zajímavé by mě, co tam je. Probouraj to! Ale to ne! Co? Počkej! Proč? Já tam najednou nemůžu! Proč? On to sabotoval. What? Já se to načtu znova. Jako nevím. Skonit pohled. Dobrý, nestihl se spawnout. Jen spíš kašlu. A prostě jdeme dál. Ten kontejner je blízko, já to cítím. Yes! Yes! Počkej, co? Jsem blbej? Oh. Rapid eye movement? Počkej, to je blbost. Já jsem dezorientovaný úplně. Znova masku. Oh, tak to ne. Na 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 počkej, jedu špatně. To jsou ty bestie. Nebudu brát tu masku. Počkej. Odkud jsem? Co je ono? Ne. To není 106. Tak vám aspoň asi můžu ukázat, co nás vlastně chce zabít. Já vám to ukážu, jo?
Mikuláš. Paterka? Ha! Koukejte na to! To je ono! Ha! A pryč. Ty vole, kolik toho teďka vidíme? Já nemám lékarničku. To kolik toho teďka vidíme? Nice! Jdi do píči, jdi do píči, jdi do píči. Daleko stejně nedojdu, já krvácím. Je to tady? Prosím, prosím, podívej se ještě, co tam je. Ano! Ano! Dosáhl jsem svého cíle. Dosáhl jsem svého cíle. A tady naposled vydechnu. Ne, už jen kousek. Šel jsem tak daleko, abych se sem dostal. Běž! Nepřestávej, nezastavuj! Už jsi blízko svému cíli. Určitě ještě někdy uvidím svoji rodinu. A svoji děti. Svoji ženu. Svoji druhou ženu. Nej, tady lékarnička? Není. A svoji tchýni, teď teprve mi začíná chybět. Prosím, ještě kus. Ještě kus. Je to do piči sem? Absolutně nic nevidím. Já se snovu ty brýle. Ne, to je maska. A ty, prdele. Tak, no. Takhle. No, já už vůbec nic nemůžu vidět, já jsem prostě... Já jsem mrtvej. Absolutně nic nevidím, nemám tušení, kam bych mohl jít. Je po mně. Je po mně, škoda. Jako já to řeknu takhle, ty brýle s nočním viděním jsou super, ale nestojí mi to za to. Já prostě nechci mít potíže s dalšími blbostmi. Ty seš tak nefér! Úžasný. Já si kurva prdel. Ty se spawneš přímo u mě. A jaká chvíčko. Ahoj, máš hezký čas. Tam já nejdu. Já sundávám tu masku. Nepotřebuji teďka utíkat. Krvavý flek, to ještě po mně, ne? To je mi, že tady ty krvavý fleky zůstávají. No jasně, to je po mně, tady je stopa. Rozkušný. Došel jsem daleko. No jistě. Tak, počkej. Save game. Protože já se bojím, že bych to mohl posrat. Tady prostě svítící radioaktivní krev. Ale měl jsem pauzy. Jak je možný, že jsem na kuku přestal krvácet? No, nicméně podívejte se na to, to je ten kontejner. Tam byla uvězněna ta bestia, musíme ji tam uvěznit znovu. Tak jo. Sprint. Jo. Tak jo. Jak to bylo? Sound transmission... Elektromagnety. Hudba? Jakmile se objeví flak, musíme to zavřít. I just want to leave. Please. Počkej, co? I just want to leave. Please. I just wanna leave, už tam je? Hello? Please let me go.
hudbu můžu, mi tady celému to nekam puštěný, ať si to užije. Tak jo, asi jsme ho zavřeli. Tak já ho tam nechám. A ještě se podívám dál. Ale nejsem si 100% jistý, jestli jsem to udělal správně. Můžeme to potom zkusit. A to tak, že se vrátíme k té rakvi. To jsme tady dole, jenom se to oběhneme. Dobrý. Tak. Asi v pohodě. Můžeme jít pryč. Proč ale nevidím? Neskoří. OK, tady někdo asi hodně čuměl na šopaholik Hadel. A dobrý, simulace pláče. Simulace pláče, co? Tak se mějte, hovado. Já jdu pryč. Can somebody explain me what's happened? Já jsem to špatně? Ale zkusím ještě jednou. Můžu zavřít elektromagnety. Proč je tady? Máš jít tam? Že by tam byl? Já nechápu. Zavřeno. Je úplné ticho. To mě znervozňuje. Už chápu. Hrubý překlad, ale vím, co mám dělat. Takže. Sound transmission. Chápu. Uzavřít. Tohle. Teď hlídat. V pohodě. To je to, co chceme. Asi jsem ho chytil! Kolik tady toho vyskákalo? Když jsem ho chytil? Je tam? Že pořád ukazuje nebezpečí jako 106. Hele, udělal jsem to správně, jakmile se objevil skvrna, okamžitě jsem ho chytil. No jistě.
Můžeme si to jednoduše ověřit. Vrátíme se k té rakvi. A uvidíme, jestli jsme ho fakt chytili. Jo, asi jo. Viděli jsme ho. A debo jsem se to neuložil. Takže pro jistotu. Můžu se vzít tu zbraň? Vem tu zbraň. Nemůžu, do prdele. To je fajn? Tak asi to máme. Tak jo, hezky postupně. Teďka musíme na úplně druhou stranu. Já nemám tu kartu s levelem 5, že ano? Ty vole, kde je ta karta? Oh. Ano. Save game. Konečně. Teď na druhou stranu. Vezmeme to horem? Nemůžeme to vzít horem. Dobrý, no. Musíme to nejprve uzavřít. Fuck you. Ježiš, je to všechno pootvíraný. Kam jdu? Musím na druhou stranu. What? Au, já to projdu. Já chci jenom projít! To jdu nahoru? Tudy musím projít. Dobrý. Krvácím? Vypadá to, že ne, ale dali mi ránu. Ach jo. Mám tu masku? Teď ji mám, dobrý. Dobrý, v pohodě, krása, krása. Jo, tady ten zvon. Projdeme tudy. A my musíme zase obejít tohleto. Nepočkej ho. Musíme. Save game. Jsme na dobré cestě. My musíme zase projít spodem. Protože... ten poklop je na druhé straně. Kde je srdce devítka? Uzlo nahoře? To jsem za trojka. V pohodě, tak tady tentokrát není. Super. Na druhou stranu. Já jsem tam lesl! Ty vole, ta blbost se určitě aktivovala tím, jak jsem prostě... Proč jsem si to ukladal tam? No, jako já vím, já jsem si to tam uložil kvůli tomu, abych to potom mohl obejít, prostě tu... Jo, potvoru, až budu vidět co.
dělat. Super, mě to nevdělo dolů. Ale teďka se bude generovat určitě všude, protože jsem debil, jsem debil. Něco mě napadlo. Tak. Chvilku se tady počkáme a možná zmizí všichni. OK. Na to mozku. Já? Co je tady za party? Proč se všichni generují zrovna tam? Jsme tady. Odkud si běhal? Já jsem tak blízko k postupu. Elevátor zavolán, dobře, počkáme se, až dojde. To nejde obejít, když je tam 96, na kterou se nesmím dívat, tak mě zabije betoňák. To nejde obejít. Nemám to jak obejít! Nech mě, ne. Ne, nechci s tebou být vítal! Nechci být! Ne. Co mám do piči dělat? Jdeme jinam. Já je musím prostě odlákat. 173 je tady. No a 49. No, já jsem si nevšiml. Já tam můžu jít? Kam to vede? Omega Warhead Silo? Save game. Já tam jedu. Tohle nevím, co je. Tohle jsem nikdy neviděl. To je jaderná hlavice? Co tady najdu? Omega Warhead Silo. Karta Silo 5, výborně. Masku sundám. Hele, tady je QR kód. Počkej, tak zkusím. Tak chci vědět, co dělá ten QR kód. Mindsurf Public The Modular Site Project. Jo. Počkej. Ono je tady více konců v této hře. Co to bylo? Já to deaktivuju a uvidíme, co se bude dít. Dobře. 49. Uvědře si to zase. Naskládalo ještě, že tady už není ta 106. Jenom 173, to je super! Já nevím. Můžeš počkat? To nemůžu udělat. Jako když si to tak vezmete, tak předtím, když jsme si to uložili a znova načetli hru, tak ta 0.96 se objevila až po chvilce. Nicméně, já to nechci riskovat v tomto případě. Jdeme dovnitř.
Ne, nebudu. Prostě. Mí tak zavolán. Hej, já tady absolutně bez šance to obejít. Absolutně bez šance to obejít. Vy tu 183 prostě musíte vidět. Když ona předtím zmizela? Já to zkusím znova, protože ta 183 předtím zmizela. V tom bonusu, který uvidíte. Jako, když se tak vezmete, tak stále na mě teďka nemůžou. Nebo jako můžou, ale z nějakého důvodu nejdou. Já si to uložím. Já si to uložím, protože stále máme možnost odtud odejít potom. 183 si hraje s dveřmi. Co tam děláš? Ano, ano, krása, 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 pojď. Super. Kam, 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 kam. Jo, pojď. Yes. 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 Kde to obešel? A my musíme zpátky. Tak. Tak. Ten oblek? Jsem zmatený, ale jako fakt hodně. Poklop je uzavřený. Nebo není, ale... Hej, klidně se podívejte na ten... Počkej, já jsem na masku. Teď už můžu? Hej, jako klidně se podívejte na ten bonus dole... v popisku. Ale já jsem to neuzavřel. Flashback. End of flashback. Bez té pětky to nejde. What? Takže jakože když teďka půjdu k checkpointu, tak se dostanu dál? Nasi jo, ten plyn prostě nefunguje. To nejde! Počkej, vítáme, uteču. Vítáme, uteču! Ta 26 na mě nemůže přes výtah, nevěřím tomu! Jestli si mě najde tady, tak to bude prdel. Na zabejdu. Nemůže na mě, ta za chvilku chytne mrtvici. Počkej. Zmizí ta 96, když si vezmu tu masku. Ne, pořád to slyším. Tak jdem nahoru. Tohle komentář uživatele. Cestu si našel. Load game. Dobře. Dobře. Zkusíme tady prostě jinou cestu, jestli je to... Co mě mlátí? Co mě mlátí?
Tak na druhou stranu, já tam měl lékárničku na zemi. Co mě kurva mlátilo? Prosím, vydrž. Nic se neděje. Kde je ta lékarnička? Kde je ta lékarnička? Tady. Použít. Ne, ta je karta. Použít. Prosím, žij. Já to nemůžu zastavit? Já nemůžu ani zastavit to krvácení. K čemu byla ta lékárnička potom? Jasně, cítím se špatně ze ztráty krve. Old game. A já to nechápu, co mě tam mlátilo v tom výtahu. Ono je to... Na doseru. Já se doukládám. A jsme tedy v další lokaci. Dobře, abych vám to vysvětlil. V tom bonusu, který uvidíte dole v popisku, jsem nakonec udělal nějaký progres. Nebo jako takhle, byl to bezvýznamný progres, protože potom jsem se díval na ty videa a zjistil jsem, že prostě jsem neudělal to, co jsem měl udělat. Já jsem udělal to, že já jsem vběhl do té místnosti, k tomu poklopu. Něco jsem tam zmačkl. A asi jsem to zastavil. Takhle, vy to máte udělat prostě tak, že máte vejít do toho kontejneru k té 106. Fuj. Máte přijít k té 106. Tu uzavřít do toho kontejneru. V té kanceláři si vzít kartu s levelem 5. Vrátit se zpátky k tomu poklopu. Tam si vzít ten protichemický oblek. Vejít dovnitř a ten poklop manuálně uzavřít. A potom teprve můžete jít dál. Ta hra je rozbitější, než jsem čekal. Ale já to řeknu takhle, pokud to někdo bude svadit na obtížnost, jakože to mám na bezpečný, to si nechte pro sebe, to je pouze ukládání. To safe je pouze, že si to můžu ukládat kdykoliv. To nemá nic společného prostě s těmi prvky ve hře. Jasný? Hele, ať. Jako, já si myslím, že pro dnešek to mohlo stačit. Natáčíme hodinu a čtvrt, takže je naprosto perfektní. Jako, udělali jsme to strašně moc dneska. Já si myslím, že stříhání tohoto videa bude opravdu hodně velká zábava. Nebo u dvou videí bude hodně velká zábava. Tak jo, děkuji za zhlédnutí. Ještě naposledy připomínám, pokud byste chtěli vidět ten můj předchozí gameplay, tak běžte dolů do popisku, máte to tam jako bonus. Pokud se vám video líbilo, tak zanechte like, přijďte komentáře. Pokud byste chtěli další díly, určitě napište. A do příštího let's playe. Čau.